105. nebo 106. den. Anička má hruzu v očích. Opět na displeji. Ale držíme se. Držíme se. Jste pěkný, jak vlastně mraky jsou až na samé špici sopky. Uvidíme, jak to bude s ohněm. Tady popravo, napravo hoří. Ale nevíme podrobnosti, jak dlouho. Dobře, že vítr fouká ze severozápadu, takže to nepůjde na nás. No a ještě nám chybí 315 mil. Tady je Trailmagic. Aničko. Jo, tak. To je příliš, ne? Je, to jsme přišli pozdě. Zajímá zmrzlina normálně, nebo co to bylo? Jo, tam je zmrzlina. Raštěný ne, humus máslo. To byl. Humus, peanut butter. Pěkný, tady byl Trailmagic, tak někdo příště, my ho máme prázdnej. Jo, že se spí. Jsme na míli 2344, ušli jsme 11 mil, 10, a teď tady dáváme takovouhle snídaní. To jsme ještě neměli, tak teďka dáváme. Je to GIF, což je GIF, něco... MMMs. Jako... Taková a slunečnicový semínka slaný. Takže... Já si myslím, že to bude moc dobrý. A tortu jsme neměli 2,5 měsíce. Takže se na ně docela těšíme. Tohle jsou kanadské borůvky. Jsou vyšší než já. A kolem nás jsou asi kanadské jídle. Pro změnu Rainy je do druhé strany. S malým rakem. Nevím, jestli to viděl, ale před náma jsou teda pořádný hory. Anička hlásí, že jsem prý ještě neviděl tamhle to. No jo, tak právě to už by byly ty skalisté hory. tam to bude, tam se projdem. To bude nahoru dolů. To bude dobrá taková rozcvička. Takže pozadí už jsou skalisté hory. Ty se potom táhnou jakoby Montana, Colorado a vlastně je to ten pás, co se potom jde i CDT Trail. A to vypadá jako moc pěkně. Zatím Washington vypadá líp než Oregon teda. Ten jako v Oregonu tam nebýt těch sopek, tak je to absolutní nuda. Ale tady vlastně ten Washington prvních 100 byl teda totální nuda, ale teď už to vypadá pěkně. Záběr na požár. Jak jsme obcházeli, tak se zdá, že se nějak... Aničko, pojď to říct blíž. Když jsme odcházeli, tak se zdálo, že to měli pod kontrolou. No, zdálo se. Ale teď se to rozhořelo, asi jak vlastně teď už zase teplo, sucho. To je pořádný táborák teda, vodivej. To se úplně valí. Už jsme rádi, že jsme to obešli. Protože zase někteří lidi, kteří jdou za náma, tak bohužel asi třeba jim tam zavřou potom kousek trailu. Takže zase neuvidí kus přírody. Lenčka hlasatelka, televizní noviny. Američtí hasiči již nemají požár pod kontrolou. Požár se rozšiřuje až ke kanadské hranici. Tímto dnem proto končíme PCT, odjíždíme do hotelu, otvíráme live a zdravíme!
Tak to ne teda, tohle to ne teda. Tohle to jsme si nedomluvili. No ale rozhořilo se to pořádně. To teda jo. Chudáci. Tak to je brutální hradba. Teď je otázka, jestli půjdem přes náhleto nebo přes náhleto. Přechody z jedního do druhých jsou teda dost jako nudný. Jít třeba 80 km lesem. Čas vykouknout, ale vidět zase jenom lesy. Dneska ujdeme asi 34 mil, což je 55 km a je to vlastně, že jdeme skoro na automat. Prostě jdeme. Ale to, co jsme už viděli, se nás čeká vlastně pozítří, že ještě zítra musíme 24 mil k zásobování a to nejspíš bude vypadat dost stejně jako dneska. Ale pak už by to mělo být teda už divočina pěkná a borůvky. No, tady jsou pěkný, takhle. Takovýhle. Ty jo. Děláme si tady super večeři. Tady ty fazole mexický s kvěnou a s rýží. Jsme si dali do tortury, pak jsme se je posypali semínkama, slunečnicovýma. A na to si dám ještě majonézu. A vychytávka je, že jak je to teplý, tak se takhle hřejete nohy. No a máme se dobře. No, to je hodně subjektivní. Je to moc dobrý. A Tomáš dneska ušel 30. Jak se to? Tomáš dneska ušel 55 km a je trošku zpuzený.